právě nevím, co tady okolo. Kokoti. Holubí! Já jim každý den likviduju teďka hnízdo, takže já přijdu. No, jakoby hnízdo pořád zlikvidovaný. A koukám moje pantofle a tam stojí v tom vejce. Tak říkám tak... Tak co kdo chcete? Já chci věneček. Ty chceš věneček? Neznáme to, mělnickou neznáme. Já taky nevěděl, co Já neznám. Takže cukr dáváme správný. Pravá mělnická. Takže je tam Ludmila. Tady je mělnická trubička. Takový ten střih tam byl, no. Krásný. No to vypadá, že tam je jenom šahačka. Tak hoď to do šachty a... A říkala zprava, ne zleva, že bychom vzali ten remorkér třeba. Ty vole, tak to jo. OK, to je jiný. Tak to je jiný level. Haha, je tady sprcha, dobrý. Já myslím, že super. No hodně super, ty vole. Tak to je první dojmy z lodi. Vypadá to, že dobrý. Kde mám ten stříbrný kufr? Jakože bys ho vyhodil ven? Přebrali jsme loď a první parkoviště zatím jsme zaparkovali tady před tím historickým zdymadlem. Je to ono, že jo? Historický zdymadlo? Ano, Hořínský zdymadlo. A vedle je vesnice Hořín. Takže jsme teď zaparkovali před Hořínským zdymadlem, kterým neproplujeme, jenom se otočíme a poplujeme zpátky, protože první přístaviště, kde jsme měli jakoby parkovat přes noc, je obsazený a z toho důvodu musíme na náhradní, který je teda kousíček. Tak, zakotvili jsme tady přímo ve Mělníku, za mnou už je vidět ten zámek a dneska na tuto molu přečkáme noc. Zítra vyrážíme tou nejdelší cestu, která je naplánovaná tuto lodní dovolenou. Pojďte se podívat, co vlastně nám náš kuchař michelinský připravil. Ne, a to jsou speciální klobásy teda, nebo? Jo, z Francie dovežený. Těma páčkama nahoře i dole. Záchod je funkční. Pozor, jde nám sem. Je to sprcha, můžeš tam vlejzt dovnitř a si čurat okolo sebe a je to v pohodě. Jo, vy takhle spíte. No, tady je, podívej se, Tomáš tam je. Dobrou noc. Dobrou noc. Zarespalec máme pondělí ráno, kolem po 6. hodině vstáváme. Respektive teda už jsme vstali
A tady za mnou je vidět loď náš říční karavánek, ve kterém teď akorát probíhá vstávání a my budeme hned teď brzo ráno vyplouvat, jelikož nás čeká hned takhle z první cesta, ta úplně nejdelší. Tady už právě přichází bratr Tomáš, lodní kuchař. Poplujeme až do Poděbrad, po Labi. A první plavební komora, která nás čeká zhruba za 40 minut plavby, je plavební komora Obříství. Zdarec palec, jsme na lodi. Já, tady můj chábr Jindra. Zdar. Takže jak se ti řídí tady ta kocápka? Popravdě je to zase o úroveň vejš, než co jsme byli loni. Je to svižnější, líp se to zatáčí, je to příjemnější. Jediný teda, že tady nahoře není jakoby stoleček sezení, ale to nějak si vymyslíme, vyřešíme sami, to jako se neobchodíme. To se teď právě připravuje, no, z přeprav, pak si to tak. tady nějak vyrobíme. Ono se připravuje, to je. Jinak tady nahoře není vůbec nic slyšet, co se týká jakoby ze spoda, z kajuty a tak, takže máme vysílačky. Ale bohužel jsme na otevřené frekvenci, volné frekvence, nebo to říká. Díky. Dobrý, tak už mám židli. Takže se nám teď někdo naboural, někdo používá stejnou frekvenci jako my. Takže Denis šel na obchůzku. Přesně tak. Vůbec nevím, kdo to je, taky kam šel. Každopádně máme za sebou plavební komoru o Obříství, což jsme zvládli bez úhony. Ale zatím zajímavý úděl. Tady ty přečerpávací komory oproti zase, co jsme byli v Vltavě, byla to Vltava, doufám. Byla to Vltava. Musíme házet a převazovat, že tam nejsou plováky posouvací, takže... Ty pacholata, no, nejsou přesně to, tak. ty jsou jenom, že to, no. Takže to čekáme, až Honza utopí loď, protože... Hlavně bychom se mohli střídat tady v tom. Já jsem tam byl dole s bydlem a jako řeknu ti tam fakt je to zbytečný, no zbytečný vůbec. No ten tlak jako, že to bylo... No vůbec právě, jak ten tlak to házel s tou lodí, tak já měl třeba to vůbec šanci. udržet jako v jednom člověku. No to pohodička, ale jako tady musím říct, vypadá to hezky. Klídek jak žádná jiná loď okolo není. Voda nádherná, je to zatím jako docela Já jsem super. čekal, máme 1. září, pondělí poledne ráno kolem 8, takže všední den, tak jsem čekal, že tady toho bude hodně. Jakože je to jeden z průmyslových jakoby tras, že jo? A nepotkali jsme na tím nic jiného, no. Nepotkali jsme nic, no. A už je 8 hodin vůbec? To bude podle mě. Mohli jsme se dát paňáka za školáky. 1. září 8 ráno. To je pravda, no. A to je on, to je Denis. To je možný. Mám zkusit říct Denisovi, jestli se otočí. Ahoj! Denis, čau! Osvětlení a tady v pořádku. No tak jak rychle se hýbeme? Nevím, 15 km maximálně. Jako tady si udělám svůj podcast, to jako... Jo, přesně. Jindra jeho podcast. Tak o čem si promluvit dneska čete? Jaký dáš volský hoko? S nutelou, viď? Ty už... Někdy je smrtelně důležitý nedokončit větu. Hlavně uliky. Pánto, jestli chceš, tak si jdeme jedno volský hoko. Já si Nebo dvě možná, ať na tebe zbydu. Já si budu fakt klidit takhle ze zhora, zatím. Můžeme nakouknout k těm jezerům, jestli chcete. Jo, já bych tam nakouknul, no. Nakouknout teda sem doleva, ne? No, hoď tam oko, nebo aspoň přijď. Tady jsou lodní lyže, tahají tě na lyží. Jo, a tady máš různý skokánky, ne, taky? Záchrana mi seberu bydlo. Kde je?
Počkej, mám bydlo, Tome. Jo, vy už to... Jo. Pořádně používejte ty klaničky. No přesně, ale ono to drží, hele. Tady si to můžeš utáhnout i na kebuli. No ale, jo, máme, dobrý. Tady, hele, si to utáhneš. Skvělá práce, můžeme pokračovat. Kam pryč? Co je? Jako vycouvat? Můžete mi říct, co mám dělat? Co? Tam může jít Mělčina, pozor. Tak kam mám jet teda? Tak na druhou stranu? Počkej, jak pryč? Jakože úplně pryč? Úplně jeď pryč do prdele, oni se tam nějak pohádali, jeden z jedné strany, druhé, máme jít do prdele. To jsem čekal. Máme jít úplně pryč a pak se vrátit za chvíli zase v nějak z toho. Čau a položil normálně. Stekli, no, oni jedou proti tobě. Ale tak Je kurva ta kotva, jdu Kotvu máme vepředu, může vyhodit kotvu. Už můžu být v klidu, jo, říkáš? A my jdeme doprava jako vždycky, jo? Přistáli jsme na molu v Poděbradech a zde už to zaparkujeme, nebo spíš máme to zaparkovaný, uvázaný, protože zde budeme nocovat. A nyní jdeme na procházku. Za mnou už je vidět zakotvená loď, no ne přímo zakotvená, ale zavázaná. skvělý, jeli jsme v kuse od 7? Asi od 7 ráno, 10 hodin v kuse. Bylo to skvělý. Teď jsme v Poděbradech, tamhle máme zámek a jdeme se podívat po okolí, třeba jestli někde dají polívku nebo něco takového. Tady je další díl Ano šéfe, hlásíme se vás Poděbrad. Mají špenátovou kuřecí stranu na paprice a maďalonky z panenky. Jdeme to otestovat. No. Nebo nejdeme, já si myslím. Jsme v cukrárně v Poděbradech a vybíráme si, co si dáme. Už to trvá dlouho. Dvakrát. Teda, jako pro Tomáše a pro sebe. Teda mi pokračuje. Ty máš bambuli. Bambule. Se podívejte, je mi to normálně někdo asi inžírá. Bambule červená. Honza, aby si zhodnotil dnešní cestu. Usnul jsem. Jsme na svačince takový decentní v cukrárně. Cukrárně u Reinwaldu, což je cukrárna, která má tady v Poděbradech 25 letou tradici.
A na tohleto místě je cukrárna teda už od roku 1938, ale až před 25 lety si tenhle prostor koupila rodina Reinwaldů a udělali z toho cukrárnu a už si tady drží 25 let. Já jsem si dal banán s vaječňákem, byl skvělý a všichni ostatní si dali svoje speciální dezerty, pokud se podíváte, tak si tady plní držkičky. Třeba Vicky. Vicky z toho má dobrou svačku. No to není moc teda fotogenický. No u Vicky Už se z toho udělali srajdou všichni. Palačinka dobrá, musíš být. To jdeš mi to na kameru? Ne. Co tam děláš? Rozsekal jsem se jako prase, no. Ty jsi spadl na ty nohy? Ne. A tu přepravku jsem se nakupil. Do prdele, chceš nějak pomoct? Škoda, že se nepřenáší ta vůně. Já to začínám dělat. Tomáš nás už volá na večeři, budou špekáčky, tak se na to těšíme a jdeme se najíst. Vstávání v úterý ráno v Poděbradech po 7 hodině na budíka. Já nechápu doteď, proč tady zvonil budík a vlastně to vědět ani nechci. Důležitý je to, že teda vstáváme a jdeme na snídani. Zamknul si. Lázeňský park Poděbrady. No, právě procházíme Poděbradskou kolonádou. Už mám hlad. Tady prosím vás kousek dál, od náma nalevo, je Vicky pramen. Socha, ne? Můžu? Jo. Konečně už jste všichni tady, vítáme vás, my jsme Poděbrady, vaše srdce bude zase správně být. Jak je to srdce? To víme. Příště se taky všichni, sem do krásné polabské nížiny, Poděbradka, teče všude proudem, na srdce jsou Poděbrady, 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 na srdce jsou Poděbrady, vítej nám. To je hezký. Tak, Tomáš nás doved do místa, kde by měla být snídaně, takže jsem zvědavej. Takže jak ti chutná ranní moč? Mangové čaj je výborný. Rychlovský cider. Ten koláč je výborný, mají ho fakt dobrý. Začalo pršet a my právě teď odcházíme ze snídaně z Vilémovo pekařství a koloniálu, což je něco jako malá útulná kavárna uprostřed lázeňské kolonády. Takže jdeme se podívat na památník krále Jiřího. Nacházíme se před zámkem v Poděbradech. Ano. Vidíme loď. Vidíme loď? A teďka uvidíme Jindru, jak běží po tom mostě. Ano, ano. Vstoupili jsme do Polabského muzea, kde se nachází i památník krále Jiřího z Poděbrad. A to je ono. Muzeum má i své podzemí, takže teď už se stoupáváme dolů do podzemní části. Hezký. A nahoře mají ty sohele nádherný, jako. Fakt pěkný.
Monoxyl. Takže teď jsme se dívali na monoxyl, loď vydlabanou z jednoho kusu dřeva. Stáří se odhaduje na 1000 let. Je fakt, že oni tvrdí, že Jiří z Poděbrad byl jeden z nejlepších vlastně králů své doby, že se skutečně snažil zaprvé pro tu zem udělat cokoliv a že byl takový jako fakt čestný, že opravdu to nebyl žádný hajzl. Že vlastně čestný diplomat, že vlastně potom Karlovi IV. Nemohli najít de facto lepšího, jenomže jak nebyl z královského rodu, no tak tam byl tu chvíli, že? Takže toho moc neudělal vlastně. Jo. To je hezký. A vedle miniatura Bradavic. Byli jsme se jako podívat v zážitkových muzeu filmových legend, kde byly různé postavičky, byl tam krám, kde jsme si mohli koupit úplně cokoliv, co se týká filmového průmyslu, hlavně těch jakoby legendů hrdinů. Bylo tam všechno od Avatara přes Avengery až po Vetřelce, nicméně nesmělo se tam natáčet. Jindro, jak se ti tam líbilo? Dokonalý. Jaký jsou tvý pocity? Jo, a popiš nám své pocity. No, hezký, je to jako vypracovaný. Bylo tam spousta, jakoby, který byly repliky přímo herců filmových. Toho já takový fanoušek nejsem, ale bylo tam i spousta jako originálů dělaných právě podle jejich původně psané předlohy. A podle všeho fakt jako hezky udělaný. Za mě jedny z nejzajímavějších byly jakoby modely robotů nebo robotických, kde byly úplně perfektně dělané ty jednotlivé součástky. Ale úplně nejlepší tam za mě byl ten Nazgûl na koni z prvního dílu Pána prstenů, kdy se dostal do kraje, kde byl přímo ten jakoby pohyb, kde on z toho koně hledal a šel. A bylo tam úplně krásně dělaný, že schovaný pod kapí, aby byl jako na průduch. A zároveň tam bylo krásně dělaný to mechanické brnění, který vycházelo částečně z té kápy, takže část nikde nikdo nebyl, část tam bylo dělaný, aby odpovídalo to brnění, takže úplně dokonalý podle předlohy a zároveň to vypadalo i jakoby v tom 3Dčku úplně perfektně, takže za mě tam se viděla spoustu. O hororech Jirka mluvil, ale já moc na horor nejsem, takže to jsem si tolik neužil a dalo se to tam fakt najít jako, podle mě každý by si tam našel něco, jako co by byl. I pitomý Disney tam byly, pokud někdo má rád princezny, modely všeho, takže jakoby i s lepší polovinou tam můžete jít a nějak to přežijete, že jo. A doufám, že dostanu teďka prachy od organizátora za propagaci. No a my jsme se ještě šli do Alberta nebo nějakého krámu koupit další pití, který nám už trošku dochází. To je blbost, nebo každý vezmeme jednu do A po naší akci, plánované akci v Poděbradech, se vracíme zpátky na loď. Úterý dopoledne. A my už máme hotovo a za chviličku budeme vyplouvat. Právě vyplouváme, loď je odvázaná, čekáme až řidič. Ale chceš si to natočit vody z toho, že se do toho vrátí, dobře? Bacha prdel, asi.
Tak jsem zpátky na lodi, už jsem se bál, že mi to nechají a naštěstí se pro mě vrátili. Kamarádíčkové. Plujeme směr Nymburk. Hned za první plavební komorou zaparkujeme a půjdeme se podívat, co nás v Nymburku čeká. Tak. Už jdu. Tam si dáte ručníky. Dáš to? Co? Máš tě tam ten Tady je žebřík. Jindra už vyndal aktivoval žebřík. Takže není žádný problém. Vodník. Dokáže se dostat ven. Vypadá to, že jo? Je tu žebřík. Tyhle ty nám dáváš. Jo. Když není žádný. Počkej, běží, nechuj dál. Takže Honza spadnul přes palubu. První utopený. Udělal pěkný šlík. Přebudu, aby se nedostala tečko. Tak počkej. Je to hodně studený? Tady máš to světlo. Je to hodně studený. Ty tam nemáš i škrábanec na noze, no ty si dopad teda. Jeli to jako jeli to. Je posraná. Vymačkej to. Jestli co si udělal na noze. To je ještě dobrý. To mohlo dopadnout daleko hůř, když se vygabil, že byl přesně pod čumákem. Bože, jak se snad rychle vdovou. Konečně se jí to povedlo, jo, dobrý. A víš proč? Přesně z toho, Jindro. Podívej se, jak má tu nohu, ty by si ještě neudělal něco s tou žílou. Ale já žádnou žílou. To by udělalo to languse napředu. Je to Dej o to to, že sem. nesundat. A pobleď se, tady to utírej sná. Tak neprochladne, viď? Je to chladný, crazy, ne? Celou dobu, když jsem tam vysel, tam se mi nechtělo se pustit. Protože se mi nechtělo plavat. Já jsem se nechtěl namočit celý. Pak nevíme, co s časem. Stačí jeden utopený a máme hned Ty si až zlomíš nohy ještě. vystaráno. To je šílený. Že jsi tu žílu nějak neporušil. Ale nevadilo se žádnou žílou nic. A teď to máš nějaký Prosím vystrčený. tě, ano, ale to není žádná žíla, to je normální sval, který je zmožený. Aha, dobře. Žíla, ty jsou všechny vevnitř pod tu vrstvou tuku. Ty víš, jako kdyby jsi se praštil do hlavy, tak nevím, jak si ty kluci vylavil. Ale já jsem se... No ve dvou bychom ho utáhli. Asi jo, vy. Má nevím, jestli dotáhli někam. Ty to máš vyskočil taky na molo, abychom ho mohli vytáhnout, ale to teďka zaplavat. Já jsem si chtěl, no, jako to byste, hele, tahat mě takhle za ruce nahoru, to byste si vy něco mohli udělat, a myslím jako to z mocce. Proto a mě byste taká otlačili a stejně byste možná... No, možná by ti vyhodili ramena. No přesně. To bylo jako v čelistech, spustě žebřík vzadu. Podíval se dopředu, tam nikdo, že jo? Takže já se zvednu a vidím ty ruce tam jenom z té vody. Ty vole, pojď. Ale že právě tak rychle si žblutnul a že vůbec jsme to neslyšeli, No tak ono to houpne a ani hek neudělal. Já jsem nežblu. No tak ani si Já ale tam zůstal, vy jste teprve, pak jsem postupem času slejzal dolů. Ale že si ani nezakřičel, víš, jako to je taky Jak můžu, zvláštní. a kdybych na to měl čas? Ráno se mi nepovedlo to otevřít.
Jinak by to normálně... No, to jsem tam chtěl nastoupit, že jo? No právě, jenomže já jsem si to zapích do ruky, dvakrát za sebou. Ono to prostě... A ty si přepad přes to, jo? No ano, a tu tím jsem si udělal ten šlic na To buď rád, že jsi se neprošel do hlavy o to. Zakotvili jsme v Nymburku a jdeme do pivovaru Nymburk. Jakmile město má v názvu Burg, tak to je německý hrad, ne? No přesně to tak. To je pravda. Tak, jdeme i kolem Postřižinské náplavky, zatím zavřené. Nacházíme se v Nymburku, jdeme se podívat do nymburského pivovaru, kterýmu se vlastně ale říká Postřižinský pivovar, protože tady se narodil Bohumil Hrabal. A já nevím, asi v roku 74 nebo kolik, tak Postřižiny se prostě, nebo nymburský pivovar se přidal k tomu, že vlastně Hrabalovo Postřižiny jsou jakoby původem tady z toho nymburského pivovaru, takže oni na jeho počest vlastně tady vaří jako postřižinský pivo a jmenují se vlastně jako Postřižinský pivovar. Slováci, Maďaři pravidelně odebírají naše pivo, třeba sudový. Ležácký sud nebo ležácký tam, je jich tady ve sklepě 100. Mají tady různý objemy 150, 135 hektolitrů, máme i dvakrát větší 300 hektolitrů. Gold Bohemia Beer Export, jsou ty třetinky, jak jsem o nich mluvil, děláme i lahvový třetinky, děláme. Díky moc, děkuji za návštěvu, bylo to krásný. Snad aspoň ta pěna vám zůstane v hlavě. Určitě. Nejenom v žaludku. Tak jo, tak se mějte, pozdravujte v Plzni. Super, mějte se. Taky, zatím naschle. Jindro, jsi ready? Jsem ready. Tak já ukaž vám palec. odcvičím, jo? Tome, jsme ready, můžem. Pozor, dobrý, super, můžeš plný raid. Plujeme po Labi do Čelákovic, takže už máme za sebou asi 3 zdymadla a teď už se blížíme přímo k přístavišti, kde zavážeme loď a počkáme do rána. Začíná se připravovat večeře, to znamená, že náš kuchař tady uklízí. Plní se přes. Počkej, tohle je moje. To je voda s citronem. Na foci Honzovo zdravění. Pak to máš v přímým přenosu. Jo. Nepovedlo se nám ho utopit, ale... Náš marot, který skáče z vody, muž přes palubu, si tady v podpalubí lečí nohu. Tak to. Tyba, to vypadá hnusně. Je to hnusný, To je umba, to upadne samo. Pouze pro slabé povahy. A už víš, co to je? Umba, to upadne samo. Ty celou dobu vyšíváš, viď? Ano, prosím. Co to je? Kostel? No. Katedrála? Zimní. Aha. Kostelík v zimě. Přístaviště Čelákovice, což je dneska naše místo, kde budeme spát. A právě teď jdeme s chábrama najít knajpu, kde si dáme asi limonádu, protože nikdo nechce pivo. Máme rumy na večer a ještě tam je ta viska a ještě musím dopít další rumy. Takže... Jasně, pivo samý... je jedna ze 2 věcí. Buď no. Budu spát, anebo dostanu žízeň na pivo. A ani na jedno dneska není čas, takže musí se pít rumy. Slyšeli jste to sami výmluvy, jenom keci, ale hovno z toho, takže jdeme na limonádu. Tohle nemůžeme dávat do rodinnýho videa. Jako ještě horší. První roce ský už bloudíme. Nacházíme se u slepého ramena Labe. Vzniklo tím, že zatáčce řeky v meandru postupně, když řeka plula,
tak osekávala víc a víc jedno to vzdálené rameno a naopak to bližší se víc a víc nanášelo nános toho, co ta řeka táhla. Postupně, když ta zatáčka, to rameno celý bylo širší a delší, tak se časem voda rozhodne, že pojede nejkratší, nejrozumnější cestou. A když ta cesta bude jednodušší to narovnat a vzít to rovně a vysrat se na tu zatáčku, tak se rozhodla, že poteče. A voda v té zatáčce tam zůstala postupně, ale zase nános uzavřel to slepé rameno a vzniklo rameno slepý, kde z obou strany to do tvaru účka. A popsal jsem to úplně na kokot. Tohle nevím, jestli je použitelný do něčeho. Podařilo se nám dojít do hospody Grado, respektive k té hospodě, jelikož má od pondělí do středy zavříno. A dnes je úterý, takže jsme přesně uprostřed těch dní, kdy je zavříno. A s tím se pojí několik věcí. Věc číslo 1, já si nedám pivo a mí chábři si nedají limonádu. Což je věc, se kterou se dá žít. A věc číslo 2 je, že si nedojdu na záchod, což je věc, se kterou se nedá žít. Takže jdu se rád do pytle. Ale úplně to tak vypadá. Jak to vypadá? Chmel? Jako chmel? Jo? Ale nevím, jestli ten strom takhle, tak podle mě to křoví není. Ale vezmeme to, zeptáme se někoho. No koho? Wikipedia? Wikipédie, máte v prdeli nohu. Je večer a my máme konečně na programu degustaci speciálních rumů. Takže jsme si tady na zádi udělali degustační koutek. Pozor, a někde jsme se zasekli nohu. No to je zajímavý. To zvláštně voní, víš? Ukaž ještě jednou. Co? 12 letý skandinávský kostrum. Už se tady přestanu mluvit. Já jsem ti říkal, dáš potom taky čichnout. Jo, ještě. A ty řekneš, co mám díčku. Další den, ty vole, úplně začíná mi chybět hygiena, ale můj účes, elegantní rozcuch už není tak elegantní jako vždycky. Chceš to poradit? Skoč si do vody jako já a tentokrát se i ponoř. Hele, budeš normálně jak rybička. A po snídani vyrážíme na prohlídku Hopši také. Tak, ještě ty hovna musíme vzít. Děkuji. Kde jsou? To bude tak Došli jsme k Urbexu, cestou teda na ty houby. Podívejte se, jak to vypadá. Tady knihobudka. Původně to bylo teda na zeleninu, docela temný, tmavý. Ej, co mi lezeš do domečku, ty chuligán? Už se pomalu blížíme. Tady docela dlouhou cestou mi to přišlo. A taky mi přišlo, že jsme šli přes vesnici, která je docela jako taková jakože opuštěná, že je to hodně daleko odříznutý od civilizace. Tomáš už domluvil exkurzi, jak se pěstují houbiši také, že? No. Takže za chvíli uvidíme, za chvíli se naše výprava projde další exkurzí. Což je úplně skvělý, že to je jakoby naučná, tady ta naše dovolená. Právě jsme přišli k houbomatu takzvaně. Podíváme se, jak to vypadá. Ale dobrý, jaká je na té lednička. Je to je takhle samoobslužný, jo? Vůbec nemáte zač, mějte se, moc mě těšilo, mějte se. Právě se vracíme z prohlídky hub, nebo pěstírně hub Shiitake, která se nachází v Čákovicích. Je to taková středně malá produkce japonských hub, jak jsem říkal, Shiitake. Strašně zajímavá věc, prováděl nás jejich tam hlavní biolog, který to tam vlastně celý rešil dělal. Je to nějakých 10 let stará produkce, tajemství z Japonska, na který oni se museli přijít.
Celý princip je vlastně o tom, že napíchávají dubový kmínky, z toho důvodu, že v přírodě to je houba, co roste pouze v padlých větvích. Takže sesekaný dubový kmínky oni napíchají semenicema té houby, potom zakonzervují polystyrenem a nechají nějakou dobu odležet bokem. Počkají, až se vnitřkem toho kmenu rozroste ta houba, ono to vlastně celý vyžere a z toho kmenu se vlastně stane jedna kolonie. A potom, když už chtějí, aby začaly houby, nevím, jestli klíčí nebo pokračují normálně, jestli klíčí nebo jak to dělají, tak vezmou celý ten kmen a na odpoledne nebo prostě na nějakou časový období ho naplno ponoří pod vodu a drží ho tam, což v přírodě imituje povodně nebo záplavy. Potom ho vyndají, dají ho do mírně velké místnosti a během dne, dvou vyrostou houby. Ty se pozbírají, kmen se dá bokem odpočinout a takhle je možný se tímto opakovat většinou zhruba 4krát do roka. Jeden kmínek vydrží pár let. Strašně zajímavý, nechápu, jak na to přišli, ale viděli jsme sami výsledky. Celkově se mi to celý líbilo, nevím, to je štěpně. No to je to, co potřebujeme, jako, jestli ti to líbilo. Jako. Jo, tak když o tom takhle mluvím, tak je jasný, že to pro mě bylo zajímavé, ne? Nebo je potřeba říct vyloženě do kamery, moc se mi to líbilo, bylo to zajímavé a lidi viděli, jak se mají cítit, nebo jako... Nevím, napište to do komentářů, jestli to potřebujete jakoby vědět, jak se máte cítit, nebo jestli už to poznáte z těch našich videích jenom z toho vyprávění, docela by nás to zajímalo. Like and subscribe. No bylo to zajímavé, bylo to pěkný. Viděla jsem vlastně prvně takhle růst houby. Já z toho vařím. Takže to znám, nebo je takovýho? Já to znám, dodáváme je do degustace, do fieldu, do samých michelinských restaurací. Vracíme se po prohlídce houb k lodi a už na nic čekat nebudeme, odvážeme loď a rovnou vyplouváme do nemocnice, protože noha vypadá neúplně zdravě. Nevím, jestli funguje úplně. A oni to funguje. Ale zase fakt, co jsme se vzali, jak mám aspoň právo vědět, co s tebou lidi. Další zastávka Brandýs nad Labem. Loď už je uvázaná a my jdeme procesí do nemocnice s nohou. Jsme tady u nemocnice. Poslední věta před operací. Bude dobře. Tak jak je? Došlo jim uvozový materiál, nevovázali pořádně mumii. Špatný, ale zase mi neskoupelní moc brzo. Jsme v restauraci na půdě, nebo kavárně na půdě, nevím. Brácha nás sem zabit jakožto znalec, tak doufám, že to bude pecka. Už jsem tady. Už jsem tu. Ty jsi přešel na plyn dneska, jo? Ten začínám. Restaurace na půdě.
skvělá věc, měl jsem mimózu a chleba s rajčatama a fakt jako super, bylo to fresh a paráda. Teď se rozdělujeme. My totiž jdeme ještě na náměstí koupit chleba. Ještě játro. Co dělá noha? Noha žije. Barbaro, dobrá. Přerušujeme intenzivní relax a chill, protože se přiblížila 6. hodina večerní a to znamená, že se jdeme dívat na druhou část druhé řady seriálu Wednesday. No, šup nahoru. Na promítání máme připravený popcorn. Tak co tam máme, pouštíš to? Už to jede. A uvidíme to i my? Musíte počkat na intro, ne? Takže my teďko budeme ještě, kromě koukání na seriál na Wednesday, ještě ochutnávat zbytek degustace rumu. Tentokrát už můžu i já. Jak to vypadá? No paráda. Máš taky na to? Jo, mám to. A tentokrát budeme ochutnávat všichni tady Honzy, takže... Už se blíží. Už se blíží. Dostal jsi ze zubu? Poslední zastávku na naší plavbě si uděláme v Lobkovicích, hned za plavební komorou. Je molo policie České republiky, kde nás nechali na chvíli zastavit. Takže my si tady uděláme kávu, takže teď jdeme pod strom, jestli tady dostanu ven. Takže jdeme na kávu. Tomáš už tady dělá kafe? Dáme si poslední kávičku na lodi.
Já se pomalu loučím tady z plavby po Labi. Už plujeme směrem do Mělníka, kde budeme loď předávat, opět v Celenním přístavu. Industriálním, to znamená, že tady už končí naše cesta. Vlastně už nemáme v plánu žádný výlet, žádnou prohlídku, ničeho. Jenom doplujeme do Mělníka, předáme loď, už máme zbalenou uklizeno. Spočítej si motohodiny, vrátí nám kouci, něco si z toho nechali za ty motohodiny, benzín, vodu. A to bude vše. Takže díky za zhlédnutí videa. Napište mi, co si o tom myslíte. Mějte se krásně a zase příště. Čau, čau, čau.